tak jiná znělka, jiný seriál, ale pořád je to naviják. Jsem domluvený na nový seriál na spolupráci s firmou CZ s Pavlem Adamovským a ten mě oslovil, že bych chtěl, abychom udělali takovou speciální sérii o rybářských stylech. Je to víceméně pojmutý jako pro začátečníky, a já jsem si na to pozval Vojtungra. Ungra. Ahoj, Voto. Čau, čau, Vigi. Ahoj, spolu, <laughs> už, spolu už jsme tady dělali v Kařezu jeden rozhovor, památný, že jo, prostě velice výživný. V dnešní době má, já nevím, x tisíc hlídnutí, takže když tak se na něj můžete mrknout. No a my bychom začli takovou vlastně Vojtovou specializací, dalo by se říct, i když Vojta je samozřejmě fantastický suchý muškař, jo. <laughs> A začali bychom nymfou. Ano, ano. To je taková tvoje jako, uh, asi nejoblíbenější disciplína. Ale uh, dlouhou dobu to byla moje nejoblíbenější disciplína. Teďka aktuálně. A teďka aktuálně uh, se vracím k tomu, k tomu rybaření s tou šmírou víc a víc. Jo, Takže neži. dneska, když si můžu vybrat, tak. Tak jdu chytat ze šňůrou, ale, ale je pravda, že a, co se těch závodů týče, tak ten francouz mi jako hodněkrát dost pomohl. No. Jo, jo. No tak ono, o efektivitě francouze se nemusíme jako, uh, jako přijít. A vlastně, když mi říkáme chytání na nymfu, tak v dnešní době víceméně skoro všichni myslí Jasně. prostě jako francouze. francouzská nymfa. Tak uh, já mám tady nějaký itinerář, podle kterého chci jet, uh, když uh, prostě můžeme se tak jako nějak doplňovat. Uh, když řekneš, nebo řeknu nymfa, co si vlastně jako chystáš? Jo? Hmm. Prostě myslím tím prut, naviják, šňůra, návazec a tak dále. Jasně, Kdy, jak to tak poskládáš, je to vybavení. Jasně. Berte to když tak jako takovou vstupní informaci, jo prostě jasně. kolem nymfování Francouzský. No. no tak uh, asi bychom mohli začít, uh, začít prutem, že jo? Uh, kde uh, asi nejdůležitější bude jeho dílka. Uh, kdy já bych určitě uh, nenymfol s prutem uh, kratším než 3 metry. Fakt to máš až takhle, hmm, jo? Hmm, hmm. Uh, samozřejmě 9,6 stopy 290 cm se dá taky, taky někdy využít na nějakých menších říčkách, když to třeba je zarostlý nebo nebo podobně. Ale dá se říct, že i na těch nejmenších potocích chytám na, na 10 stopy pruty. Mm -hmm. S tím, že od Loňska vlastně jsem začal testovat i delší 10,6. Uh, který mají taky svoje nesporné výhody, uh -huh. uh, ale i pár uh, malička těch nevýhod. Takže člověk musí, člověk musí vždycky vždycky správně určit. Uh -huh. uh, Jde o to, že s tím ještě delším plutem než 10 stop se dostaneš samozřejmě ještě o něco dál. No, vysvětli, když tak posluchačům, hmm. co myslíš, dostaneš se dál. Hmm. Jo? Protože... To znamená, že člověk dokáže ty mušky dostat do větší vzdálenosti a, a hlavně je dokáže v té vzdálenosti delší i, i kontrolovat, což je asi nejdůležitější. Hmm. A, a vlastně v té vodě správně vést, protože pokud tu nymfu člověk v té vodě nevede správně, tak samozřejmě záběr bývá vyloučen. <laughs> yeah <laughs> Jo, takže takže na to klasické nymfování používám desetistopou, desetistopou trojku, s tím, že, jak už jsme možná říkali před těmi třemi, dvěma lety tady u mě, tak, tak já používám hlavně pro ty Aftma 3, uhum. který si myslím, že i na to naše závodění od těch 15 do, do 45 cm jsou, jsou úplně v pohodě. S tím, že pokud někdo by chtěl chytat ultrajemný ultra vlasce, opravdu malý opatrný ryby třeba, tak klidně může volit i dvojkový průd klidně jedničkovej. Možná u toho jedničkového bych šel na těch 9-6 stop. A, a samozřejmě, pokud někdo jezdí jezdí na sever, třeba na Velký Lipany, a přes 40 cm, pak asi bych šáhl po Aftma 4. Mhm. A pokud někdo chce nymfovat ve Slovinsku, na Zélandu, na Traunu a, a tam, kde může chytat ryby v rozmezí 50 až 70 cm na, na, s francouzským návazcem, pak bych určitě zvolil, zvolil pětkový prut. Mm -hmm. Mně se líbí uh, taková jako mnemotechnická pomůcka, kterou prostě mě naučil Frantahanák, že vlastně víceméně to první číslo, ta aftma, jakoby, když, přidá nula, 10, když ano, se přidá tak, nula, když se přidá nula prostě, tak vlastně by mělo uh, jako určovat tu cílovou velikost ryby. To znamená trojka do 30, čtvrka do 40, pětka do 50. Samozřejmě ono uh, záleží taky na dovednostech toho rybáře, no, jo, prostě. A víceméně závodníci vždycky jdou trošku dojemnějšího jemnějšího chytání. Jo. No, člověče, já si myslím, že do toho nejjemnějšího chytání dneska, dneska chodí, chodí lidi, kteří úplně nezávodí. Uh, protože si myslíš, že závodníci to používají, ale... Uh, no dobře, uh, beru to tuto... tak není, ale možná máš pravdu, tak jsou, jsou, různé jsou, jsou taky různý enklávy, no, ano, ano, jo, mě zrovna se, napadla se Moravská, prostě tam, tam jedou jedničky ta je pořád, je ale uh, že jo, prostě jde o to, že pokud chytáme pro zábavu, tak uh, tu rybu prostě tou jedničkou strašně trápíme. Tak. Jo, prostě to zdolávání by mělo být jako relativně rychlý, protože pokud ryba uh, vlastně od muškaře bývá minimálně poškozena jako fyzicky, ale může být poškozena prostě jako ne, ne, ne psychicky, ale, ale vlastně jako ale vlastně laktátem, unavená. Že? No, unavená. Ano, ano, a prostě spousta lidí může umřít a následkem prostě, nebo uhynout následkem prostě té vyčerpanosti. Jako, no, no. Prostě tak. Jo, takže, takže co se týče dílky prutu, 3 metr a víc, Ah, uh, co se týká jako značek, máš nějak, jako to nějak ujasněný újasněný, prostě, které používáš? Uh, já, já dá se říct, tam na dvě značky. Uh -huh. uh, jedna z nich je uh, samozřejmě Hanák Competition, jesně. kde si myslím, že to je za ty peníze úplně ta nejlepší volba, uh, co, co člověk může v dnešní době tady uh, v, uh -huh. nejenom v Čechách, ale asi, asi možná na světě koupit. Uh, s tím, že uh, co prud, uh, tak uh, to, to spokojenost to z mé strany. Uh -huh. A potom jsem od malička fanouškem značky Sage, jo. takže tohle jsou pro mě dvě dvě stěžení, dvě dvě stěžení značky. Dokonce se mi jednou ve Vsetíně stalo, že kam jsem si teda kvůli, kvůli temnějšímu prostředí kolem řeky vzal, vzal, vzal levnější prut v úvozovkách, takže hanácký. A, a i s tím, že jsme tam tenkrát tolik neninfovali, a až vlastně po půl hodině, když jsem teda ninfoval, jsem zjistil, a, že nedržím se ale Hanáka. Takže opravdu jste poznali, jako se přesně v tak. Přesně jo, tak. Jo, jo. Takže to by bylo asi to by bylo asi k prutu. A, okay. co, se týče, co se týče navijáků, já mám radši, když naviják je těžší, a, to znamená, když při tom ninfování chytnu prut, mám radši, když se mi překlápí směrem nahoru. Uh, to znamená mám radši těžší navijáky kolem těch 150 gramů mm. no. uh, s tím, že u toho navijáku je velice uh, opravdu velice důležitá uh, pevná klec uh, což dneska vlastně uh, uh, navijáky od, od uh, Hanáků uh, skoro všechny mají uh, případně to jde, to jde samozřejmě dohledat že jo, v mm. katalogu, který mají, který ne uh, možná bys mohl asi ukázat, uh, ukázat co to, co to je a, a, a proč to tam je Snažím se. Nechci to úplně vytáhnout, protože vím, že potom, když se to vytáhne, za to komplikovaně zase šroubuje na tak. tak. Takže o to to se jedná. O to se jedná. Jo, že vlastně to má, jako některé ty odlehčené navijáky, prostě tady tu klícku vlastně nemají. A potom uh, nastává problém, když máte ten jemný uh, nymfovací návazec francouzský, že se to dostává prostě pod tu cívku. A vlastně za. No. Tím pádem a hlavně to bývá problém třeba na nymfování na větších řekách, na větší vzdálenosti, kde, když se to tam dostane, vlastně za ten, za, ten, za ten naviják, že to je vlastně potom tohle místo a podaří se vám zaseknout ryba, Uh, 50, plus, tak většinou je po ní. Jo. Uh, Co trhá, to zase Zasekne Trhá, no. zasekne se to, nefunguje to, nejde na vět hmm. Takže na to pozor. Uh, určitě, když si budete kupovat naviják, na věják uh, vyloženě na francouzskou Nymfu, tak uh, určitě s pernou klecí. Duální novinka. Ten to má taky vlastně. Přesně ne. tak. Nejnovější nymfovací na Nymf od Hanáku. Uh, nic víc bych asi, asi, asi neřešil, ty brzdy. Ty, přesně tak. Ty, ty brzdy dneska na, na, na většině navijáků jsou, jsou vymazlený, fungují s tím, že samozřejmě brzdu na navijáku používáme fakt jako až asi od těch 40 cm+. Plus, jo. S tím, že je dobré se, se na ní spolehnout. Co se týče toho návazce, tak samozřejmě jsou tady, jsou tady, nějaké dvě cesty. Jedna z nich je ta starší, kdy jsme používali nějakou starou, starou popraskanou šňůru, na kterou jsme si dali 20 metrů nějakého žlutého vlasce a plus nějaký signalizátor. S tím, že vlastně dneska, nebo respektive my už nějaký pátek, že na závodech, Musíme uh, používat uh, nymfovací šňůru neboli troňulku. Uh -huh. Je to vlastně nejslabší šňůra, kterou, kterou lze sehnat. Jasně. Uh, s tím, že uh, musíme to používat proto, protože návazce, uh, celková dílka návazce, uh, jak francouzskýho, uh, tak, uh, tak chytacího, to znamená toho chytacího vlastce, byla FIPS muž omezena na dvojnásobek dílky prutu. To znamená, pokud mám 3-metrový prut můžu mít francouzský návazec, včetně chytacího návazce, v dílce 6 metrů. Po poslední mužku, že jo? Přesně tak. No. Pozor na to. Tohle pravidlo vlastně teďka začaly určitý územní svazy zavádět, a to nejenom na obstruhových vodách, ale i na mimo mimopstruhových vodách. Jo. Já vím, že v zahraničí se to začíná jako prostě no. projevovat víc a víc, že myslím, že na Traunu dokonce někde. Mm. Jo, mm. možná mm. někdo napíše do komentáře, jak mm. to je, je, je to Ale uh, u nás. Jhočeši? Hele, já si myslím, že dokonce i v západních Čechách. A ještě je to teda omezený i termínově, to znamená, že ty, uh, jestli to říkám správně, možná nás někdo opraví, tak uh, nesmíš uh, mít uh, delší návazec než dvojnásobek délky prutu uh, do 15. června, to znamená, uh, vlastně uh, kdy jsou hájení dravci uh -huh. a vlastně od 16. <laughs> můžeš mít návazec, jak jsi dlouhej. 20 uh, metrů. 20 metrů. no. Já uh, upřímně to pravidlo úplně nechápu, protože mi nepřijde úplně no V souvislosti s drahcama je to takový zbytečný. Přesně tak, jo, ještě prostě, k tomu. No. Jo. Uh, takže máme dvě varianty, buď to, buď to si uděláme... 20-metrový francouz, který já si třeba připravu ve Slovensku, kdy uh, opravdu jsem, jsem schopen s tím heavy body to takovým heavy body. <laughs> heavy body, prostě tak, odhodit možná i přes, přes lehce přes 20 metrů. Uh -huh. vím, že, vím, že možná mi to mnozí z vás neuvěří, ale, ale přijďte se. Já to, předpřed... věřím, já to věřím, <laughs> protože jsem to viděl to na vlastní oči. Je to, je to, opravdu takový jako komplikovaný hod, ale, ale nosí své ovoce. Uh A druhá cesta je teda s tou inflací šňůrou, kdy já jsem zastáncem toho, že francouzský návaz by za žádných okolností neměl být ujímaný. Myslím si, že to postrádá jakýkoliv smysl. Ujímaný zase pro ty, kteří neví, tak prostě postupně stenčující se. Přesně tak. Dřív byl trend, že prostě se dělal postupně stenčující se třeba z kamuflu, že jo, prostě se silonu od čtyřicítky, různě se to prostě navazovalo na sebe, různě se prodlužovalo, experimentovalo s dílama. Dokonce ano. se nekoncový dávali tlustší než předtím, ano, ano. že to mělo takový jako kiovitý efekt, jo, jo, ale jo, jo. ta doba už je pryč. Ta doba Víceméně. A, a, a dá se říct, že jsme za ty leta přišli na to, že stačí jeden monofilní vlasec v nějakým určitým průměru, protože čím je samozřejmě ten vlasec tlustší, tím větší klade odpor větru, což při nahazování může být problém, může to být problém potom i při samotném infování ve větru. při té vlastně, prezentaci, že ono? Přesně tak. Čím větší vítr a tlustší vlasec, tím větší, oblo, tím větší pytel. A to je vlastně princip, že jo, té francouzské nymfy. Že vlastně minimalizovat... A minimalizuješ vlastně ten nějaký pohyb prostě ve vodě, vlastně to. že to je vlastně, vlastně to. jako jsme, jsme, je to Je to takový feeder. Jo, když jo. By jsme to přirovnali. Jsme... Feeder plavačka. Přesně tak. Jsme jako s tou muškou i hned v kontaktu. To znamená, musíme tady ten průjezd, který jsme měli při nymfování tenkrát, že ještě s těžkými S tak tam bylo, že úplná úrampa, jo. A táhlo to strašně. A táhlo to, jo. Hmm. Takže, takže, proto ta francouzská. S tím, že já vlastně už, už, už leta používám nějaký žlutý vlasce na, na samotné to tělo toho, toho francouzského návazce. Uh -huh. Dneska asi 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 jeden, jeden z nejlepších bikolor ne bikolor právě mm -hmm. Tohle je toto je, je unokolor uno <laughs> to je prostě jednobarevný vlasec to je jednobarevný žlutý vlasec od Hanáka a tady aktuálně v průměru 20 jako až tak děláš francouze jasně, a jsi tak tenký, jo? Tak? Jasně, jasně. Já myslím, dělám nejtenčí jo. tři a dvacítky, Jako, jo, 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 Hele, já dělám dva průměry, respektive tři, 20, 23, na ty naše české podmínky, jo. s tím, že samozřejmě, když by foukalo, vezmu dvacítku, když fouka nebude, můžu vzít 22, 23, a 20. s tím, že do Slovenska nebo na ty velké řeky, kde nepoužívám tu troňulku, ale mám tam Opravdu 20-30 metrů uh, francouze, uh, tak tam používám 28. Mm -hmm. jo? Uh, s tím, že aby, abych dobře viděl uh, konec uh, toho francouzského návazce, tak pak používám tenhle ten uh, růžový, který je velice dobře vidět. Možná jsem ještě nezaznamenal líp viditelný uh, indikátorový vlasec. Uh -huh. Je takový mm -hmm. sitej, víš, a, a dost, okay. se, dost se, dost se jako rozsvítí. A uh -huh. s tím, že použiju vlastně dva mikrokroužky. Dva, dva tam dáváš, mm, jo? Mm, na ten konec. Jo, to znamená, já udělám dejme tomu 4,5 metru, pokud použiju dvojinu kužu, šňůru, šňuru, použiju 4,5 metru a žlutýho mikrokroužek 30 cm oranžového mikrokroužek, mikrokroužek. No tak pokud si ale správně pamatuju, protože jedna vlastně z tvých vychytávek, mm -hmm. kterou ty jo, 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 je to Ještě, tam jeden mikrokružek je schovaný. Je je to, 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 když tak možná zmíní, protože to si myslím, že toto je, pokud teda jo, jo, jako jo, to chceš jo, jo, odtajít, jo určitě, určitě není toto si myslím, že je jako opravdu uh, velká já to, vychytávka. Já to ještě dělám teda trošičku jinak. Já když vpíchnu žlutý vlasec z do šňůry, tak po nějakých uh 30 cm dám První mikrokloužek. A je to proto, že já rád ty francouzské návazce. Uh, měním, dá se říct, před každým uh, závodem si udělám nový. To znamená, mám rád, když je opravdu neodřený, čerstvý, čerstvý neskroucený, absolutně rovný. Takže jenom ještě na vysvětlenou. Nejdřív je šňůra, normálně vpíchnutý, prostě asi trošku tlustší. Uh, může být, může být. Jo, že bych může tam být. asi dal tu 25. Jo, jo, 30 cm. Mm, a vlastně mm. a i kdyby se ti náhodou nedej bože odpálil ten mikrokroužek tady, přesně tak ho můžeš může. navázat ano, a neskracuješ ano. tu šňůru. Přesně tak, přesně tak. A do toho dáváš až ten vlastní francouzský návazec. Ano, ano, ano. s tím, že lepím to akvasílem, což je, že takový to lepidlo třeba na opravu goráčů. Pružný, jo. Přesně prostě. tak, přesně tak. Přesnost to vytvrdne a dá se říct, že to, že to vydrží na věky. Mm -hmm. uh, co se potom týče chytacího vlastce, tak už uh, už leta používám uh, fluorkarbon, uh, leta používám uh, hanácký fluorkarbony uh, s tím, že na to naše závodění, na to naše chytání, na to naše závodění používám vlastně uh, desítku, nebo dneska je to 0,104. Mm -hmm. Ideální vlasec na, na ryby do těch 30 cm, bych řekl. Jo. Jo, jo. Jo. A pokud budu, budu, chytat někde nějaký nasazený duháky, dan 12, -ku pokud nechci trhat, dám 14 a tak dále, a tak dál. Jo, s tím, že často se mě lidi ptají třeba, na co chytám v tom Slovinsku, tak dneska aktuálně je to 16. Jo, s tím, že pokud by mi tedy by nebrali, nebo by jsem opravdu chtěl zemnit, tak bych potom zvolil klidně 14. Jo. Ale pak bych možná zase šel z té Aftma 5 na Aftma 4. Jo. Jo, takže já dneska, já dneska vlastně od, mám pět nymfovacích prutů, od trojky do pětky, Tři, tří metr... <laughs> takže se liší ne, ne aftmou, ale i tou délkou. Ano, hlavně. ano, ano. Jo, takže mám 3 metry a mám 3 metry, 3 metry 20. Mm -hmm. Jo, s tím, že s tím, že s tím tak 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 různě, tak různě laboruju. Mm -hmm. uh, další vlasec, který se mi, který se mi velice, ale velice osvěčil, je je floor od od firmy Fullink Mill, mm -hmm. jo. Používali jsme ho ve Slovinsku a, a, a kamarád, kamarád z mostu David, David Kunc. Tenkrát jsem mu půjčil 14 a ten tomu nemohl věřit, co ta, co ta 14 všechno vydrží. Takže tohle je u mě dneska za poměrce na výkon, a druhý vlastně z pořadí, který, který, který mám vždycky, vždycky v záloze. Mě se překvapuje, většinou jsou jako na tom k, k, jako kryt prostě hmm, takovou gumkou do vlasu jesmě, jesmě. a tady je, prostě tady je fakt, guma. Jako, tady je fakt jako že bych vyloženě... se trošku bál, víš, jako jestli náhodou to, nějak já, nedr, ne? to, já to, já to Igor, taky jako často sundávám tu gumu. Jo, hmm. jo, jo. Ale co mají dobře, Vím, že... ty že... jsi zrovna tady na takové věci no, no, hodně no, pink no, plich, no, jako, já, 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 tu gumu sundávám. ale co se mi na tom líbí, každý průměr má svoji barvu gumy. To je. super. A počkej, Takže to musíme. ne, cívka je furt červená, ale máš různý barvitý. A ty gumy, což musíme ještě doladit s frantou, aby jsme i tady. To je neli, dobrá poznámka. Jo, no. aby, aby člověk, když má třeba držák, že jo. Jako třeba takhle. Přesně jo. tak, přesně <laughs> tak. Já to dám, že roky si to vlastně převím, jo, protože jsou zvyklý tady na ty modré modrý prostě jo, cívky jo, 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 a že to jo. přemotávám pomocí vrtačky. Jo, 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 jo vlastně, prostě. To, mh, Takže ty, ty cívky mají 20 let. Jo, jo, jo. jo. <laughs> Takže <To laughs> jsou to, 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 jsou, jsou velice, velice UV stabilní. <laughs> No, no, občas jako nějaká se to, ale já to, jo, jich naštěstí jo, jo. mám nasislený k dost. Aha, jo, prostě aha. si to převinu a vím, že prostě desítka je červená, jo, jasně, prostě jasně. Jo, a tak dále. Jasně. Jo. Tohle, tohle držák samozřejmě šetří, šetří čas, že jo, hlavně, hlavně třeba na závodech, že nemusíš furt otevírat. Kapsy, Ale jo, ahoj, Já no. jako vím, že prostě jsou takový jako dva přístupy, co se týká. Já vlast... mám ten jasně, ano. ano. Že jeden ten přístup, je, je takový, že prostě všechno musíš mít schovaný a pokud možno nic, U aby ti neplandalo. Tak, jo? Tak, a no. potom uh, francouzský, kteří jo. prostě jsou jak to jsou kolotočáři nesk, ano, prostě. No, ano, ty mají ty ještě odklápěcí, odklápěcí zádu, prostě, jo, prostě ty zásobníky, A i španělé tak. Ano, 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 je to takový, takový, takový. jsou západní trend, Okay, takže, takže to jsme u Takže to jsme, to jsme u a velice, důležitý, velice důležitá věc unifování je potom rozestup mezi mužkama a celková dílka toho chytacího vlasce. S tím, že na ty, na ty naše běžné vody, kde my, kde my závodíme a nechytáme vlastně v hloubkách, dá se říct větší jak metr, metr dvacet, někdy metr půl, že jo, mm -hmm. a, tak celková dílka toho, toho mýho chytacího návazce je takových metr dvacet, metr třicet, s tím, že mm -hmm. rozestup mezi mužkama dávám kolem 55 yeah. jo. A... Já co mám odměřeně, tak dávám vždycky první, dávám 60. Jo, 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 protože pak, samozřejmě, když měníš, tak ukusuješ. Jesně, a, pak jo, vlastně. třeba jo, jo. a v závodě nesmíte mít mušky blíž jak 50 cm. Tak, tak. A podle mě to ani ani nemá smysl. Dřív se říkalo, že. No, jako jako chytání doby, kdy se chytali jo, jako 30 cm. třeba, nebo když opravdu je nutné mít ty mušky na dně, což při tom nejsem úplně toho zastánce, když se nechytají zrovna teda parmy, nebo, mm -hmm. nebo nějaký podoustve, Ostry, nebo tyhle ryby s tím nosem. Uh... takže, takže mám vždycky 50, s tím, že samozřejmě čím, čím, čím v čím větší hloubce potom chytám, tím víc tyhle rozestupy potom, potom prodlužuju. To znamená, když budu chytat na ohři, kde chytám ve dvou metrech někdy, někdy ve dvou a půl, že jo, v těch nejhlubších jamách na ohři, dělám návazec klidně tři, tři a půl metrovej, kdy je rozestup mezi muž, jo, rozestup mezi mužkama je klidně metr. Jo, a zase ty mužky nemají, uh -huh. nejsou dva půlky kuličky, ale jsou to tři osmičky nebo týrky nebo jasně, heavy body. Jasně. Jo, takže tam zase, když by byli hodně blízko u sebe, se při tom, při tom házení by se to hodně motalo, takže i, i proto. Jasně. Teďka, mužky jenom tak jako naznačíme, jasně, to jsme si říkali, jasně. že když tak uděláme nějaký další jako speciální jako díl tady té série, ale uh, zajímalo by mě, jestli nějak experimentuješ s těma uh, zátěžema. Jo, protože vím, že prostě historicky někdo říkal, třeba zkusit těžší nahoru, mm, lehčí mm, dolů. Mm, děláš to? Protože ale, já teda jsem zastánce toho, že nejtěžší uh, ještě, vždycky dole. Ano, ano, uh, tak, uh, tak, uh, tak, to dělám i já. Uh, já protože, že, co děláš ty? Jak, jak já? Prostě, mm, že, mm, já jsem nikdy nedal, nikdy nedal těžší mužku nahoru, uh, ale, ale, ale viděl jsem to a a možná to někdy při hlavně nymfování třeba ve břehu, mm -hmm. v nějaký menší vodě, kdy chceš aktivně chytat na obě mušky a nechceš, aby ta koncová by fakt byla úplně na dně, tak potom, potom to třeba, třeba dává, dává smysl, ale zatím jsem nebyl, nebyl přinucen, přinucen to vyzkoušet. Uh, takže já dávám, a mám takovou lehkou, lehkou úchylku, že uh, většinou, uh, když závodím, tak obě dvě, obě dvě ty mušky mám stejně těžké. Takže Aha. Uh, málo kdy nebo asi skoro nikdy by jsem nechytal dole trojku nahoř dva půl. Radši, radši to vyřeším třeba dvouma dvě osmičkama. Jo, takže. Hm, tak to je zajímavá hm, No, hm, já teda jako. Hm, ale to je, většině... to je To je nějaká porucha, to. Jo, takže m, m, OCD nějaký m, m, prostě jako. Jo. No, no, tohle <laughs> jako asi moc smyslu nedává. <laughs> to je prostě prostorová <laughs> boj <laughs> úhilká. Ano, ano, takže klidně, klidně můžou opravdu lidi zkoušet a a, a samozřejmě. Uh, I když si pamatuju vlastně, uh, že. V určitých situacích je, je, je dobrý mít, mít do velký hluboký jámy velkou těžkou mouchou a, a nad ní jednu jednu mikro třeba s dvou a půlkou kuličkou, dvacítkou jo, jo, i jo. na velký starý ryby. Jo? Takže samozřejmě jsou situace, kdy to člověk takhle, takhle, takhle může použít. Mm -hmm. a, a co se týče mušek, tak uh, používám ty nejzákladnější, mám nějaké i svoje tajné typy, ale to bychom možná mohli probrat. Přesně tak. Probrat příště, no. protože to bude na díl. Jasně. <laughs> no a co se týká těch uchylek, tak takovou zajímavou uchylku měl v tomto jako nymfování Pavel Macháň, aha, aha. který dogmaticky nikdy nesměl, ale to si myslím, že možná budeš mít podobně, nesměl zkombinovat jako třeba kuličkovou mušku a blešouna. Taky to nedělal. <laughs> prostě never. Mm, jako jo. vždycky musel mít buď to dva blešouny, mm, anebo mm, dvě koule. Mm, jo, mm, prostě mm, jako vždycky. <laughs> úplně, se oh, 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 osypali, oh, oh, jako když oh. mu to někdo řekl, že by to takhle dál. Je jako, pravda, že, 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 při závodech moc, moc na bleživce nechytáme, ale o to více chytám, když si jdu zachytat nějaký pěkné velké ryby, protože... Často uh, často funguje. Často to funguje. Uh, uh. Ok, uh, Tak, toto bychom měli jako to vybavení a teďka uh, samozřejmě uh, mám tady takovou jako další prostě uh, poznámku cílová ryba, mm, jo, mm, kterou mm, prostě jako tím, jasně, tou nymfou jasně, chytáš, mm, dalo by se říct vlastně všechno, jasně, jo, jasně. jo, prostě. Hele, přesně tak, já jsem já jsem dokonce chytil na nymfu i, i, i pár slunců na berunce uh, <laughs> omylem, no, <laughs> jasně. Uh, Počka, candáta... a za tričko nebo? Ne, no, za opra Opravdu, no, no. no, no za hubu. Ten největší měl asi 80, ale ten byl to při přichytání parem a, a on vlastně jak odevřel, odevřel tu, tu hubu a, a, a vyjel k hladině, protože tam nebylo zase tak moc vody a tak to dělal hlavou, tak mi vlastně tu 14 přebrousil o ten kartáž jako yes, během pár jo, jo. Ale nějaký ty padesátky jsem, jsem vytáhl, ale tak samozřejmě asi, asi tou nejcílovější rybou bude určitě pstruž s lipanem. Ale v každém případě je to výborná technika i na, na všechnu ostatní bílou rybu. Že jo? Jasně. Jo? Takže tloušť, plotice, proudník, ouklej. Tam se nabízí taková jako opod otázka, že jo? Prostě, jestli se liší hmm. vedení těch mušek v tomto případě, prostě hmm. jako, když se liší cílová ryba. Uh. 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 U té bílé ryby, u bílí ryby uh, když se chytá od břehu. Tak tak funguje absolutní zpomalení tam naopak si Myslím, že není dobrý tomu dávat nějaký aktivní pohyb, přitom je to zvláštní, protože mm. vlastně při chytání na mokro tam ten pohyb tomu dáš a Jestli? to je to, co jí. Ale já, když nymfuji bílou rybu od tak většinou se snažím tam dávat minimální pohyb, s tím, že teď jsme zrovna to řešili o víkendu na jednom z kurzů, kdy jsem klukům říkal, že Bacha u tlouště nejsou moc vidět záběry, takže člověk musí se kafak do všeho, protože ten tlouště je schopen pod dopadu mušky, za ní dojet, klidně se otočit hlavou po proudu, mm -hmm. po proudu si ji dojet, jasně. vzít do huby, požvejkat, zjistit, že to není grídlu a vyplivnout. A pořád jede vlastně s tím, a že pořád, ty nevíš. Jasně, jasně. tak. Mm -hmm. Takže na tom, na tom, na tom našem signalizátoru se nic neprojeví, proto doporučuji při chytání na nymfu bílé ryby eh, rozhodně nechytat ve větru. To je jako první, první věc. Vítr nepřítel každého nymfaře. Mm -hmm. A sekat do, do jakéhokoliv mírního vlastně. pohnutí Francouze kankoliv. Já tady k tomu mám poznámku, prostě používat kvalitní polarizační brýle. A to je další věc. Jo, protože v okamžiku, jo, prostě, když máš kvalitní polarizační brýle, tak najednou zjistíš, netýká se to jenom bílé ryby, zjistíš to, že prostě uh, lipanti sebere prostě mušku a on souvá s tím proudem. Hmm. Jo, no, prostě no, no. a ty nahoře nevidíš nic. Nevidíš vůbec nic. No. Ale když prostě no. se koukáš no. do vody, no. jo, což no. prostě vymlačí no. s dobrýma očima ještě a s kvalitníma polarizačníma brýlema, byste měli dělat. Jo, protože tam stačí vidět nějaký pohyb. něco. No. Přesně tak a hlavně. Hlavně já třeba, na, na to nejsem úplně tím největším specialistou, myslím, že je, je třeba David Chlumský, který fakt vidí každou rybu. David a Luboš. A, jsou, a ještě drožák, to jako jsou tady to jsou tři tři prostě, jako no. A vlastně spousta ryb se přichytí na oko. Já jsem to využíval hlavně ve Slovensku, třeba při přichytání při lipanu na, na řeze Soča, na tom horním toku, kdy těch lipanů tam nebylo, nebylo tolik. Uh -huh. a bylo dobrý je, je na tom dně vidět a, a, a hlavně to šlo vidět, když to měl kvalitní poledizáky. Uh -huh. Ty dneska používáš, používáš jaký vlastně? Já já používám, tak vlastně, že jo, teďka se nám podařila nějaká spolupráce pro reprezentaci, tak používám Wiley, Wiley Xy. jo. Uh -huh. Oni nejsou tolik známí u nás, uh -huh. jo, ale třeba Bradley Cooper je měl v americkém Sniperovi, jo, prostě. Vlastně. <laughs> no oni, oni s námi nějakou balistickou ochranu, ne? Přesně tak, no jo, a oni jo, mají, je... že, že dokonce testujou, že vlastně je položí. A prostě dávají boce do toho a že to vydrží prostě mm, a i třeba z brokády jako je prostě mm, výstřel. Mm, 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 tak já aktuálně teďka mám tady ty treky, mm, jsou mm, fajn. A, jo, jsou jsou jako příjemný, jo, mm, prostě mm. a Zdá se mně tady jediný, co je, že prostě já jsem byl na operaci s očima, jo mám prostě vyměněné čočky a v okamžiku, kdy je trošku šero, mm -hmm. tak já bych potřeboval trošku všetlejší. jako světlejší. Mm -hmm. A to bohužel jako vajly mm -hmm. nemá, mm -hmm. ale jakmile, jakmile je prostě jako uh, slunečno mm -hmm. nebo prostě není úplně pod mrakem, tak fungují perfektně, mm -hmm. jo? prostě. Mm -hmm. No a ty používáš jaký? Hele, já si troufám říct, že jsem, jsem velkým specialistou, co se brýlí týče. <laughs> <laughs> Musel jsem si na to doma vyhradit zvláštní místo v polici. <laughs> a, a, a už jako sbírám spoustu věcí. A, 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 jo, ty brý... seš věcečný. Jsem, jsem jako sběratel a, jsem... <laughs> a teď jsem asi začal sbírat i brýle a mám tady dvě oblíbené značky jednou z nich je Smith, což jsou dneska pro mě asi, asi jedny z nejlepších brýlí pro muškaření. A od letošního roku Novie. S, nově, nově, <laughs> se to samozřejmě stala, stala, i firma Wiley X. No. já jsem na to teda byl připravený, že se budeme bavit i o tom, takže jsem si nějaký vzal. No, ukaž, ukaž. Počkej, všechny smysy? Ne, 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 ne. Zase nějaký výběr. zase výběr, jo. Výběr co brýlí, se, jo. Co se, co se, muškaření týče, uh, přitom uh, jsou nejdůležitější ruce a oči, jo. Jak říkám, takže... Takže si myslím, uh, takhle, já jsem byl dlouho zastánce toho, že za brýle nedám víc jak 500. Jo. No, tak ono jako jsou polaroidy, jo, že jsou brýle prostě různé. Prostě nechtělo se mi. Nechtělo se 5, 700, mi. stovek. Fakt jako se no. mi nechtělo, nicméně někde už jsem to zmínil uh, po celém dnu, v takovým šeru ve Finsku na jezeře s těma starýma žluto-oranžovkama, poškrábanejma jsem uh, uh, skončil chytání a mžoural jsem a kapal jsem si do očí, fakt jsem byl z toho unavený a tenkrát Jirka, Pejchar mě dal pohlídnout přes smysy, který v těch vyšších kategoriích má, mají vlastně skleněné čočky nebo skleněný skla, mm -hmm. kdy ten obraz je, je absolutně, absolutně čirej. <hlepřed> <up>. <hlepřed> <hlepřed> absolutně čirej a krásný. Takže tyhle, ty, bíle ty od smisu. Uh, model Castaway jsou uh, asi podle mě jedny z nejlepších. Uh, já, jsem zvolil, uh, já jsem zvolil tady, uh, tady barvu uh, Polar Chromic Ignitor, což je vlastně ta nejsvětlejší. Uh, VLT 40, to znamená. Tež že to už je moc čísel a moc pacement, jo. Propustnost, propustnost světla 40%. To VLT je velice velice důležitý. Jo? Podle Aha. toho vlastně se řeší ta světlost nebo tmavost. To znamená, uh -huh. do, těch, do těch nejslunečnějších dnů používají VLT 10%, který popustí jo, 10% světla. A, a co to znamená, to VLT? Propustnost světla, 10%. No počkej, ale Přes v, VLT... ta zkrátka? No. Nemám anonk. Kajnánek. <laughs> ale možná tohle bude light. <laughs> Zlepšuješ se. Kánu, Takže měšeně. možná very light uh, <laughs> něco. <laughs> jo? Takže VLT, uh, za mě uh, to chce druhé brýle. Jo, prostě jedny, když je šero, jedny, když je sany, uh, když, je sunny, když, yes, yes. když, svítí. Jo. S tím, že uh, veliká výhoda, já už si nikdy nekoupím asi, asi úplně brýle uh, s polikarbonátovou čočkou, mm -hmm. umělohmotnou prostě. Já už si uh, budu kupovat asi celoživotně uh, jenom, jenom sklo, a, a možná, že už si taky žádný za život nekoupím, protože to sklo by se nemělo poškrábat. Dokonce ani taková ta, to ti ukážu na dalších bílých, taková ta modrá. My jsme měli udělat jeden díl jenom o brýlích, Modrá vrstva. Bych modrá, bych věděl, vrstva modrá vrstva vydrží. Jo? S tím, že tady rozhodně u polarizačních bílých je, je hrozně důležitý nějaký krytí z boku, jo? Mm -hmm. kde vlastně. Smith to má vyřešený tady, tady, tady tou širokou, širokou nožičkou. Jo. brýle tady mají dokonce, dokonce koušek, takovou malinkatou čočku. Lokínko. Lokínko, jo. Hmm. Takže, takže za mě jedny z nejlepších brýlí dneska na trhu na muškaření Smith Castaway, který mimo jiné taky můžeš, můžeš koupit na, na to bylo takový produktový okinko, jasně. Přesně tak, přesně tak, ale rád, rád lidem doporučím to, co funguje. Jo, jo? Jo. A, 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 většinou, většinou jsou spokojení. A samozřejmě ne, netrávíme životy jenom na rybách, ale i v autě. <laughs> a na ulici. <laughs> takže potom... Uh, jsou mám, to jako, jsou ja? playboyovský. na plážičku, <laughs> jo. Uh, takže... takže VL, VLT kolik? tohle je VLT 13, jestli si dobře pamatuju, mm -hmm. jo, takže Sunny Day prostě Chorvatsko, jo, Loni s Lubošem prostě na pláži, rajská pláža, pivíčko je zákon a přesně tak, <laughs> a, a tenkrát jsem právě zjistil, jak, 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 jak kvalitní jsou, když, když mě moje dcera Ela vzala nějakou pěti korunou přes ty, přes ty brýle, já už jsem viděl tu, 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 tu modrou zrcadlovou vrstvu pryč a, a ani šrám, takže, takže doufám, že to tak vydrží, takže takže to jsou, to jsou brýle Smith a, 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 další brýle, ještě, ještě ty poslední, které bych vám teda rád, rád ukázal, jsou od, od našeho sponzora, od firmy Wiley X. Kdo je vlastně výhradním dodavatelem nebo distributorem brýlí Wiley X v Čechách? Wiley X je Morris, ale prostě oni mají vlastně ten e-shop, se jmenuje Save the Day. Mm -hmm. A tam jsou uh, vlastně nejen Wiley uh, nejen X, ale je tam třeba Goal Zero, což jsou battery packy. Aha, jo. Aha, aha. Plus je tam Leatherman, určitě no, znáš, že jo, přesně, máš, přesně, jo, prostě Leatherman, jo, prostě takový ten tool, jo, prostě mm, mm, odkleští. Nářadí v kapse? Nářadí v kapse přesně tak. A potom ještě, co oni mají, ještě mají. A, a, a. Ještě mají Ledlenser? Ledlenser, čelovky. Jo, jo, čelovky. Jo jo jo, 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 jo. No, hele, tam podej s tím modrým. Počkaj. Tak když jsme u toho, tak tu to můžeme rovnou ukázat. Protože to teď, jo, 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 tu mám teďka novou, jo. A ta je jako, ta je jako, jako do vesty. Jo, hele. tu chci na sběr. Jo, prostě takhle oděláš, jo. Dá se jako polohovat, jo, prostě dá se ten pásek samozřejmě potom vyprát, jo, jako pro běžce. Pro běžce to má prostě z boku i nějaký ten reflexivní pásek, jo. A svítí prostě klasicky jednou. Dvakrát ještě víc mm -hmm. přidržíš, vypneš Aha. a když držíš při vypnutí, tak se přepne do červené. Jo, jo, jo. Což se říká, že červenou ryby nevidí. Přesně. přesně. No, Nevím, hmm. jestli je to teda úplně pravda, ale hmm. já mám. Hlavně mi se líbí totiž jako ta skladnost Jo, hmm. hmm. Že jako prostě do kapsi, no. dáš do kapsy hmm. do vesty a to většinou nosím tady v té ale kapsi hodně. Ale tohle bude dobrý i na cestu zo spory? <laughs> <laughs> Rozumím? Jo, takže, a... no počkej, ukáž, tak to asi pořídím. <laughs> No. Ach jo. Nevím přesně, který typ, ale když tak to dám do komentáře. No jako, dobře, jo. tak no. potřebuji potřebuju čilovku, myslel jsem, že ne. <laughs> dobře, no tak ještě, ještě bych jíky možná, možná na poslední ukázal. Když ty ty takový já, transparentní. jsem si já jsem si vzal trendy. Jo, já jsem si vzal trendy. Uh, transparentní, s tím, že co mě teda tady, tady u, těch, uh, u těch zaujalo, byl to takový můj nápad, který jsem chtěl někomu prodat, ale bohužel teda už, už, to, někdo, už to někdo dělá, <laughs> <laughs> tak jsou vlastně takovýhle bočnice, Uh -huh. který ty si ty tady vlastně zacvakneš, takhle, takhle z boku zacvakneš a, a máš tam takovýhle chránítko uh -huh. proti tomu světlu z boku, který ti pak vlastně uh -huh. uh, rozhazuje při tom koukání do vody celkový ten, uh, celkový ten obraz. Jo. Nicméně... Ty dobrý, slušití. Je ti. to šik. Jo, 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 jo. Takže mám dneska dvě oblíbené značky. Toto si myslím, že bude taková nějaká VLT jako... Kolem 15, myslím, 15, že je tady je. Hm, maximálně 17. Jo. No. On je tam totiž takhle, ještě vám řeknu, je tam velký skok, jako ono většinou mezi 20 a 40 dní zní. Takže prostě pohybuje se to od 10 do 20 a pak je obrovský skok, protože takhle žlutý brýle si fakt kupují jenom rybáři. Jo, takže, takže těch nejžlutějších. No, brýle... no mluvíme takhle, žluté brýle jsou, ale ne polarizační. Jasně, to je jasně. ten jako no. prostě, že jo, důležitý moment, protože žluté brýle jsou i v takových těch různých teleshopinzích pro řidiče, a jo, jo. příšeří a tak, jo. No. Ale, ale důležitý point je prostě jako polarizace. No, no. No. no hele, tak jsme to rozjeli docela na to, že jsme chtěli půl hodiny, mm -hmm. tak máme už nějakých 11 minut navíc, mm -hmm. a, ale a s tím, že vlastně polarizační brýle už v dalších dílech prostě probírat nebudeme. Přesně. Tady jsme si splnili, v dalších dílech třeba se zase zase něčemu něčeho jiného. Jo, třeba mušek, jako jo, prostě. Hmm, jo. To no, no, mušky, uh, ty jsme teda tak trošku odbili, jako uh, a ty si asi vážeš všechny sám, ne? Já si, já si no, idi, abych se přiznal. <laughs> Počkej. No, už, uh, už si nevážu všechny Počkej, sám. Počkej, jako hmm. vždycky, když si pamatuje, jak se s každou jako umazdí. Nymfy si vážu sám, ale, ale někdy si, si rád mušku koupím, protože, hm, protože eh, někdy opravdu ty hodiny u toho strávený Uh, prostě bohužel, bohužel nemám. Nemám na to ten čas, takže někdy... Doufám, že rokerky kupuješ někdy, u nás. No, <laughs> je to tím směrem. <laughs> je to tím směrem, takže, takže zrovna rockerky třeba nakupuju, protože rokerka je prostě moucha, která mě nějakým způsobem úplně nebaví. Jo. Fakt? No, ty to no, je tak jednoduchý. Jsem no, ukazoval, je, že jako, za večer udělám klidně 30-40. Jo, jako jednoduchý to je, ale, no Když teda bereš, tak bereš. Uh, Když beru, uh, beru různě, uh, různě, uh, různě ale, ale osvědčil jsem mi zrovna třeba za Zase, zase, firma Checknif, která má, která CZ. má Check CZ, která má velký výběr, dokonce tam mají i, i různé sety, takže můžeš si koupit mušky na lipana, můžeš si koupit mušky na, na pstruha, můžeš si koupit mušky do kalní vody, můžeš si koupit sérii, sérii, od Luboše Rozy, jeho, jeho nejlepších mušek. V budoucnu si budeš moc možná koupit i, i moji sérii, a na tom, na tom právě děláme. Já bych tam měl ne sérii, ale jednu mušku. A to tam vlastně je vlastně. Ta to tam je, to ta tam je, je to dokerka. No a. a... A, takže, takže tady, a tady a je nepřebrný množství všech možných mušek a, a hlavně setů a setů s kladem, takže, takže můžu, můžu vřele doporučit a, a vůbec, vůbec není trapný to kombinovat a, a, a prostě to, co ti baví a co ti funguje a co umíš vázat, tak si udělej sám a, a co ti nebaví nebo co umí vázat někdo, jiný, jiný. někdo jiný líp, tak, tak to přeji někomu jinému, takže, takže tak. OK, rozumím tomu. Hele, tímto bych náš díl o nymfování ukončil. Uh, myslím si, že uh, můžeme rychle navázat na nějaký další styl, ale teďka už pustím zase jináčí ukončovací písničku. Díky moc, uh, Vojto, měj se hezky a při dalšího dílu se těším na shledanou. Čau, Jezigy. Může být, ne?